Pořád stejně, pravidelný rytmus. Ale. Pozor. Přece. Hudko, běž. Parádička, pokračuj. Koukej, kde je prostředek toho skoku. Klidu. Tak, tělo zpátky, ramena dozadu. Udělej si kruh, Miško, když tak, udělej si kruh, až ti přeskočí, tak teprve pokračujeme, jo? Jsme na cvičišti, takže si to můžeš dovolit. Tak, a pravidelný rytmus, nikam nezmatkuj, nikde nepospíchej, pořád stejně. Tak, nepospíchej. Míšo, ještě jednou prosím, tady tu kombinaci a trošku blíž k té kavalatě. Jo?